co budem hrát. Hej, tak zkusíme Happy Wheels. To je onlineovka, že jo? Kámo, já zahraju. Nevím, ty mi. Dáme, já zahraju Kill Santa. Co je? Jdi na, ale musíš jít na stránku Total Jerk Face. Face. No a jdi na Brovse Level. To je přes někdo udělal. No. Ty jsou nejlepší prostě. Já si dám. Chlapa. To je nějaká postižená dráha, ty. Ondro, řekni, kdy teď budeme točit? Asi každý den skoro, ne? To je zase problém, ale že já jezdím busem, víš co? Počkej, já mě vždycky zapije nějaký špekoun, tyva. Haló. A Brovs level si dal. Hned pod play to je. Na menu. Já hraju Santu nebo koho, asi Santu. Si to nepamatuju. Tak si, jo, můžeš jaký chceš. Tak já hraju nějaký. A budem točit jenom my dva, nebo bychom mohli vzít Čecha, co? Nebo, nevím. Vzali bychom sem Čecha? Ty krávo, oni tady píchaj. Ty vole, já je rozsekávám mrtvý. A počkej, já nemám čas. Oh, kámo, oni nepustí, vole. On je nějaký pedofil, vole. Co? Já vím, že jo. Hej to, jaký hraješ? Co, točili bysme s Čechem? S ním asi ne, to nepoje. Ne asi. Co je na nastavení? Ty hraješ? Ty, kde to bylo? Překáží mi tady tvůj Skype. Počkej. Ne.
Hej, koho z těch z Let's Playerů to máš nejradši? Já si Goga, vole. Kurva. Jo, já probatý sebe. To je tak. Ty vole, ty jsi to ještě snad nehrál, ne, ty vole. Já tady našel nějaký jiný. A ten je taky dost těžký, kde na tebe padá bomba. Mířej harpuny. O, počkej to. To je na hovno. Já potřebuju vrtulník. Já potřebuju vrtulník. S čím jedeš? Už jsi jel s vrtulníkem? Aha. Tak kámo, první problém jsem našel. Harpuny, vole. Neovladatelný. Ne asi. Kámo. Tak ať je, vole. Můžu za to. Musíš to... Nechci! Aha. Divné level. Počkej, spustit cílení opasovky. Počezun. Co je? Počkej, jakej? Se na tebe jdu hrát jinej. Jo, ten už jsem hrál. Ale ne v tomhle díle. Jdi na poslední stránku. Počkej, ty natáčíš taky? Ty natáč. Segway, ty krávo! Oh shit. Ty proč mi to teď dneska tak nejde, ty jo. Ty vole, jdi k Santy, čím jedeš? Santa lítá, vole. Tak diví i na Segway, co? Jo. Ty vole, já si vemu něco jiného. Co bych si mohl vzít? Hej, už co si vemu? Ani já to nevím. Počkej, zkusíme tímhle to vskočit, to asi nedá. Jo, v pohodě. Ne, nic, že já jsem si myslel, že to nepřeskočí. A mi to Oh, wanna jump, kurva! Ty jsi vlastně s Čechem točil, ne? Proč? O, kurva, co se to... Dobrá. Co to děláš, ty pedofile, vole? Do prdele, tak... Tak já to nechápu. Jo, to se stává. Do kůlu, myslíš do prima kůlu, vole?
Nenatočíme vlog radši. Sahem na to, počkej, já to schlídnu, jak to dopadlo, jo, vypínám to. Jak to vypnu? Jo, zastavit vysílání. Čau.